za kamra má hrnec a šeške heso ho v něm, a šeške heso ho v něm. Ahoj děti! Tak jak se vám líbilo třídění obrázků? Můžete si je teď vzít domů a ještě dál trénovat. V 10. lekci přidáme další cvičení. Budete se trefovat do nosu. V pracovních listech budeme kreslit takové špičaté hory. Podívejte. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. A nakonec budete zase pořádně poslouchat a rozlišovat. Tak jdeme na to, ať vás práce baví. Te si mando skopa, te mě šláka dáš, te mě šláka dáš. Pohltáš to sám.